You ready, kids? Aye, Captain. I can hear you. Aye, Captain. Oh. Dobrý, dole, vláda na to. Žlutý a osvětovaný, dává si dlaničky. Dobrý. Ahoj, já jsem Mochy. Mochy the Flash. Nejrychlejší člověk na této planetě. Chyt si mě, jestli mě dokážeš chytit. Ahoj, já jsem Carlito. Yeah? Grab whatever you want, man. Anything? Anything. Okay. Beside my dick. No, I don't want anything. For it! Look at this. Tohle je Táňa Mochy. Za hodinu jim jede autobus z Prahy domů. Tak jsme si řekli, že je vezme na chvilku do klubu, než odjedou. A toto je Mochy po hodině, zatímco jim autobus odjíždí z Florence. Víš, a tohle by si v autobuse dělat nemohl. Carlos, are you waiting for something? Yeah, man, my Uber soon should be. Uber? Somewhere. I think it's waiting for you here. Oh. What? Where are you running? Tipo. Každý den má svátek. No. Já řekl, mrzám na vás, jedu MHDčky, ne, protože nemusíš kupovat zemní brachu, nebo malý. Kávo, ty budeš mega dupat. Víš co, s tímhle mi tam žádná holka nemůže dát kopačky, protože už mám kopačky. Ty kráso, koukej! Sandro, co se tady dneska děje? Ostavujeme kouli! Co se dneska děje? Co se dneska děje, Sadr? Já myslím, že se dneska děje normální večer, jako každodenní den. Myslím si, že doplňujeme jako každodenní pěkný režim. Prosím. Ale dobře. Fancy! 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 Tady žijem. A potřebuji toho. Drž hluboku. Počkej, ale... Dobrý, už sakra ti koupa všechno. Už na všechno, už na všechno. Brzdu potřebuju. Tak, pojď. Ale jsem se pije. Ale to ne. Přestaň se vymlouvat. Máme 9 sekund, 9, pojď. Jak 9? Já 9. No. Dobrý, koblíčku. Ah. Dobrý. Dro, to je. Andy Tafu! Počkej bro, jdem ještě tu další. Oslavuje tady tu fucking kouli, jo? Pojď! Haj, ba, zo! Haj, ba, zo! Haj, ba! Jsem velice rád, že stále sledujete tento kanál, i když nemá tak vysoký dosah sledovanosti jako ostatní kanály, ale pro mě tento kanál je strašně osobní, je to takový můj menší online deníček a jsem velice za vás rád, že tu stále jste. Děkuju vám za vaši pozornost.